kdyby se to stalo, srdce těch pár dnů, co jejich šefu. Abych měl naději, že i příští jaro bude má země drahá jak dobu. Přišel čas slunce, zrození a tratí, na kterých potkáš kluky ze všech stran. Kubenej džoučák, všel se ti vrátí, živnekem jaro jízy nám. My přesně z těho stříží, ty vole, jak mi dá. Já jsem viděl, že to sám nevím, že to směru dovat, ale potřeboval jsem nějakou opěrku. Víš co, vyhrávám to fakt z paměti, kluci. Litrovka rumu, hele, ta by tomu odevřela dveře, jo, ale... No, Melon říkal, že to není problém. Já už jsem nabízel, ale... Tady není problém nic, mě to je jasný, jo. Hele, a možná,